Nabídka Rychlý radiátor je nabídkou produktů dostupných na skladě s realizací do 4 pracovních dnů. Produkty, které se nacházejí v nabídce Rychlý radiátor, jsou Rollo Hanger, Easy, Fiona, Marlin, Alex, Vivo, Warpte, Zigzag, v chromu retro a Perla. Vybrané modely radiátorů udržujeme na skladě v barvách matná bílá, matná černá a bras. Radiátory retro a Perla v chromovaném provedení. Nabídka Rychlý radiátor má univerzální připojení v vodní, vodně elektrické a elektrické verzi. Univerzálnost těchto připojení spočívá v možnosti libovolné konfigurace, montáže topného tělesa z levé nebo pravé strany. Podrobnosti o nabídce Rychlý radiátor najdete v popisu tohoto filmu. Nejlepší modely, například nejvíce rotující rozměry, nejlepší balení, záruka 12 let,